Takže čau lidi, vítám vás u další DOSem 4. Dneska už jsme tady zase po dlouhé době, asi nějak po týdnu přibližně, zase u DOSem 4. Dneska nám to běží trošku na menší FPSkách, protože já jsem vlastně dneska dal kameru a řekl jsem si, že dneska dáme kameru z toho důvodu, že už jsme ji dlouho měli ani u Minecraftu, ani u žádných videí takových. A řekl jsem si, proč dneska neudělat zase miky. Vlastně my jsme je měli po nějaké době, zase minulý týden jsme je měli a já jsem si řekl, vždy dám rozvrh, kdy budou vycházet zase mikce a Minecraft. A ještě jednou vám řeknu za chvilku, ale to ještě počká chvilku. Minule jsem vlastně skončil, že oni už jsou staří, protože vlastně koukejte, jo, oba dva už jsou jak dvě takový pomalý jsou důchodci. Kajo, co to vidím? Ne, prostě tahle rodina je vážně divná. No nic, já to nevím, zdržovat a dneska si, co budeme muset dělat. Rozvrhu jsem měl ještě naplánované, jsem si zapomněl vypnout zvuky, pardon. No jestli to načte, tak ještě jsem něco chtěl o tomuhle, super. Tomuhle říct si tohle, že pátek bude živý přenos, takže se přijďte koukat, přesně, tam dneska napíšu ještě kolik hodin to bude začínat. To taky vám hodím do popisu, ale teď už se vrhneme přímo na Sims, jenom se tady něco ještě dodělám. Tak. Takže, dneska je přesně 27.1. se budeme s tím dílet, si trošku už tady zapnu tu hru, ať tady nestojíme celý den. Dnešním díle si míky si trošku pohráme s nima. Rozhodl jsem se dnešním díle udělat si novou koupelnu, udělat obývák a ještě něco jsem chtěl. A teď nevím, co jsem chtěl. Jo, vlastně minulým díle jsme se přestěhovali, kdo si to pamatuje, tak jsme se stěhovali. Protože jsem vlastně řekl, že když to budeme chtělat z toho důvodu, že se mi už to nelíbilo moc ten domek. A my jsme to vlastně ani nedostavili, protože nám vlastně přišla má částka, jo, koukejte, máme už jenom tolik. Se nám tady napiju. Pár minutů. Tak, jdeme na to. Ještě bych se chtěl, dneska jsem vám ještě zapomněl říct si tuhle soutěž. Jo, to těžká teda. Hraje se o tohle, jestli to znáte, tak toto jsou Jelly Beans. Už jsem to asi říkal minulým dílem v Minecraftu a včerejším díle, že se o to hraje. Lidi pořád to platí ta soutěž, platí to až do 27. což je zítra, ale platí to až do odpoledne, do ukončení soutěže ve streamu. To vlastně, když máme živý přenos, takže vlastně tam to ukončím, tu soutěž. A takhle další věci, to se ještě dozvíte ještě dneska, tady v míkách, ale ještě to potrvá, protože ještě něco důležitějšího vám, ale oni hrajou šachy, super. Bude logika. Co mám vypadají to vlastně tady do obliče, takže... Ej, ale koukejte, on má dobré vlasy teda, jo. A to vypadá, když se kouknete, on když se teď kouknete, tady, jak se to otáčí, sakra, kamera, jo, koukejte, já to Stevie Tixe, on je úplně jak kdyby mladý prostě, oproti té Kai, já to nechápu, jo, koukejte na Kaju a koukejte na Stevie Tixe, jaký je ten rozdíl, že jak kdyby, no, to na Karol, prostě, Stevie Tixe jak kdyby taky mladší a Karol jak kdyby taková, pardon, starší, ale to jako, to asi dělá ta hra, podle mě. To už nevím, proč tak dělá, ale asi tak dělá. No a jak jsem říkal, dnešním díle budeme muset rozhodnout, už jsme vlastně minulým díle dělali tu postel, já jsem vám neřekl, že jsme dělali ložnici, kdo si pamatuje ten díl, tak jsme dělali 6. sérii, jsme dělali tu, je to jakby, máme to sérii, toto je jakby jedna série, jak stejně Minecraft je série, tak toto je další, to je stejná série, jenom to je Sims. A toto už je 7. díl, což už je jako super, si myslím teda. Jestli se vám dneska ty videa budou líbit, já jsem sledoval, že teď právě má Minecraft jako 18 hlednutí, což je super. Jako to mi překvapujete lidi čím dál více, takže já jsem asi to je kvůli té stromé farmě, pokud jo,
tak napište do komentářů. Lidi, Strom farma není jediná věc, kterou budeme ještě stavět na mém světě zítra. Doděláme Stromu farmu, to jsem vám chtěl tady říci, a ještě vlastně pak budeme už dělat něco takhle důležitějšího. Budeme dokončovat vlastně ještě tam tu jeskyni, možná, anebo budeme dělat tunel, uvidíme, nebo budeme cestovat, uvidíme. To ještě se všechno musím promyslet. Co ty, Kájo? Co máš? Jaké jídlo? No a jak jsem říkal, minulém díle jsme si vlastně udělali takový mini obýváček, že? Když si pamatujete, asi kdo tady sledoval. Koupili jsme si takový maličký raon a mě by zajímalo, jak Kájo na to vypadá. No Kájo vypadá dobře, co ne to. A co ty ve? Hej, a jo, barva, takže já nevím, ona, jak to vypadá s Kájo? Kolik potřebuje? Hej, ona cvičila? Jako, možná, že jsem jenom díl viděl blbě, jako mi se zdá taková při těle tady v smíkách, ale jako asi možná cvičila. Já nevím, já jsem teď, jako od té doby, co jsem natočil další díl, tak jako nehrál jsem smíky. To je dobrý. A ten je na pohodu, prostě pohoda, no prostě sranda. No a teď se vrhneme na to, teda na tu koupelnu a já jsem přemýšlel, že bychom koupelnu mohli vplaknout do tady tohle patra, protože vlastně my nepotřebujeme tohle patro, protože vlastně máme ložnici tady dole, takže jdeme udělat tady tu koupelnu. Takže jdeme na to, jo? Okay. Tak se pořádně usaďte a jdeme na to, lidi. Já mám trošku... Počkejte. Teď. Jo, teď to je dobré. Ty myslím. Já to jsem čítal si trošku. A to bude fajn, ne? Já jsem zapomněl nastavit mikrák, teda reproduktory. Doufám, že to slyšíte všichni. No a jdeme tam? Na to teda. Jdeme stěhovat. Co to je? Aha. Jo. Takže, teď tady trošku kdyby ještě se trošku tady s tím vyhrajem. Protože vlastně mi tady je, protože jsou dvě koupelny. To byly dva baráky, nebo co? Jak kdyby, ne, to jsem tam nechtěl právě. Takhle. Tohle. A nechci dát, už se nemůžu dát si pryč, jo? Tak to blbý. No nic, ty bychom to mohli takhle udělat. Já mám takový nápad. Tady by mohla být ta koupelna teda, z tohohle, jak bychom udělali místnost jednu. Toto odstraníme teda, tohle. Nikdo nás nebude koukat, to by bylo neslušené. A teď už jdeme na tu koupelnu, vybereme nějakou pěknou, moderní hodně. 3000. To je strašně maličko, takže myslím si, že bychom to mohli investovat celá. Jaká bude nejhezčí, tady to je. To jenom trošku zvětším. Můžeme se trochu posunout. Protože dveře máme tady. Takhle. A ještě tohle. Ano, takhle. Takhle, jo, fajn. OK. A teď bychom mohli ještě zařídit tohle lidi. My vlastně už jsou jakby spolu, takže jako, což jde. Jo, vanu jsem chtěl. Vana, nějaká super vana teda. Nebo s prchlíkou. To je pěkné. Hej, to byste tady mohli dát, co? Jo, to je fajný. A co teď? Kdyby jsem dal jako tu vanu, mě by se líbat tahle, to je super, ale to se jim moc nehodí. Tak myslím, jako pro sebe. Ale jestli vám se líbila ta vana, tak napište, jo, dneska ještě, protože může vybrat ještě jinak, ale teď platnu jinou. Nebo že bychom koupili věřívku a ta stojí 3000, takže by bylo 6000. Fuu, lidi, my jsme milionáři a chceme tady něco předělat a my tady utracíme, jak kdybychom byli vážně milionáři. Co je? A víte co, my je flakneme do rohu, ale počkejte, tak jo, ale... Jak já to investuju,
Tohle přehodíme sem. Tohle semhle. Takhle. A to mám ještě zapomněl říct si zopakovat tu otázku. Která, abyste mohli vyhrát Jelly Beans. Teda moji soutěž, abyste mohli vyhrát. Jedná se o to, že potřebuji vědět od vás fanoušků. Tam se já. Ještě pořád platí tady tato stejná otázka. Otázka je celkově jedna a byla by možná pro vás lehká. Tam se, od jakého roku jsem začal natáčet na YouTube? Nebo založil kanál, to vydám stejnou. Napište mi to do komentářů. To je jedna. Je to jedna velká otázka, ale všechno je dohromady. Když jsem ukončil kanál, což asi všichni víte, a když jsem začal natáčet na kanále. Lidi, asi už všichni víme, když jsem začal natáčet na kanále a myslím si, že všichni víte i tyto 3 otázky. Pokud to víte a víte to moc dobře, dneska to napište. Napište mi to na Messenger, na Skype, napište mi to na Facebook, kamkoliv byste mohli. Napište kamkoliv vážně, protože když mi to přijde a prostě se uvidí a já řeknu ano, tady toto vyhrál a posílám mu to tam a tam. Sakra jsem byl. A jsem ti jenom... Tady je díra, ale teď. Já tam vrátím. Počkejte, já jsem to sám rád vrátil. To tam nejde, že? Já si ti vrátit já, i tak jsem se podělal, jo. Oh no. Tak to mi nepomůže, oh. Yeah. No, to jsem nechtěl. Je, ale lidi, my jsme v dupě. My jsme v dupě, absolutně. Oh shit, lidi, oh shit. Tak víte co, dáme tam jako místo, no. Co říkáte? No to tam nelze, tam... Víte co, já tam plácu něco, já tam plácu třeba knihovnu. Jo, protože já bych to celé nějak využil, ale... Teď to udělám jenom z toho důvodu, abych teda neměl tu díru. Počkejte, to by mohla být taká... Tyhle já lidi nevím, co by to mohlo být. Nevíte co, to by mohlo být nějaká místnost, tak asi nepřijmu úplně. Ale pro děti něco. Na myšlení nebo sport máme venku, tak si to nepotřebujeme. Ale nějaké kvítko by se hodilo, co? To jsou zahradní kvítka, to já nechci. Ne, my tam flakujeme tu místnost, jak jsem chtěl teda. Děláme z toho nějakou maličkou místnost. Prodáme ale ty všechny věci třeba nebudeme potřebovat, jo lidi, protože těch peněz je málo, vlastně strašně málo teď už. A já vám říkám, vždycky na začátku hned neutrácíme, protože čím víc utratíme, tím méně už pak peněz máme, jo, takže lidi, to berte to jako radu, jo. Berte to jako radu zkušeného. Co to bude, to by mohlo jít. Co? Jo, super. Tady to bude tak kdyby jako má blbost, jo. Ale my to tady přehodíme, já tady nechci. Já jsem chtěl jenom to. A to by mohlo být, a nevím na co. Na věci? Lidi, raďte mi. Já nevím, co tam mám dát, vlastně. To by mohlo být, já nevím. Nějaká... tak to bude nějaká... Já už vím. Lidi, už jsem přišel na to, co by to mohlo být. Takhle... A sledujte. Co jsem vymyslel teda, pardon. To by mohlo být tohle. To by nebylo špatné takhle na věci, co? Dobrý, co? Já to vím, ale... Tak, a jo, to by mohlo být, co? Já si myslím, že jo?
Co vy? Já si myslím, že byste mohli s tímhle souhlasit nápadem. No nic, OK. Přesuneme se zpátky teda do hry. Takhle. A teď jako, já nevím, jestli ta koupelna až tak, já nevím, jestli to je jako úplně dobré, jo. Kolik tak je velká, ta koupelna. Aspoň to mění. No uvidíme. No a jinak ještě dneska jsem vám zapomněl říci, že natočím ve studiu, ale zapomněl jsem, to byste asi nevěřili, já jsem zapomněl jednu důležitou věc. Já jsem zapomněl, jak se jmenuje teď sakra. Něco jsem teď zapomněl, jak se jmenuje, ale já si na to vzpomenu. Já jsem něco zapomněl vám ukázat, ale to, já si na to vzpomenu. No ale ještě bych se... Myslím, že to je pár kolik. No jak se říká, všechno je divné v Midlích. Ale oni teď kecají. Super. Co jsem to říkal, že budeme dělat? Moka je tady, já nevím, kolik teď je přesně, tady si mítka, počkejte, je 10 hodin a už je tady ráno světí 19, což už je 7 hodin. Co kaj? Karu teda. Tak ale snažím tady tento křupnutý. Pardon, jestli jen dodělat, tak jak prosím, ale já to nemám prostě moc. No, ještě bychom tady mohli dělat tohle. První co nám padlo ještě. My jsme si tady mohli udělat telku, koupit, co? Kolik to stojí? Asi, bylo asi zarádu. A ještě bychom tady dal nějaký nebo počítač, to asi vyjde tak na stejno. Oni jakože by, já si myslím, že by to bylo dobré. Dokud oni nemají děti ještě, teď já nevím, kdy budeme vlastně mít i děti. Tak ono je dobré to, že teď můžeme jako si prostě dělat co chceme. Bez toho, aby někdo přišel a řekl nám, že někam potřebuje posunout ty cviky. Lidi, to se mi líbí na cvikách nejvíce. Jo, nikdo nemůže říct si, co musíte udělat. Tak tady nechám dát i tuhle židli. A teď ještě ten počítač, je? On někde bude tady v této místnosti, já teď nevím čem přesně. Já jsem jenom koukal na ty pokojičky a lidi oni se nějak trošku přeměnili. Jako tady ten pokoj se mi líbí pro děti hodně. Ale jako 5000, jako dá se to přežít. Ale já to myslím tak jako, že bychom vlastně do budoucna už ty děti mohli tam mít. Ta série ještě poběží další dobu, ale plánuju i už trochu jináčí série s Mickey. Ale to je jenom plán, já neříkám přímo, že bych ukončoval, jo, jsem Mickey. Jo, tady, co jsem chtěl. Nějaký hodně dobrý. Tohle? Lenku na to tady směřuje, takže počkejte. Mám právě naopak, takže nic. To byl tenhle. Oni se jí mohli vést dva, že? Ale já si myslím, že bude stát bohatý jeden. Tak, ještě bychom mohli dát na malování. Nevím, jestli někdo bude malovat, ale asi jo. Něco. Jako můžeme tady zatím plácnout, uvidíme, možná se to zbavíme, možná ne. Uvidíme, jak oni budou nadaní a já si myslím, že jde, už by se to tady mohli celkově ostartovat. Protože mi nenapadne, že jsme tady ještě tady. Knihovnu. Lidi nesmí tak utrácet, jo, hlavně. Musíme to držet. Já jsem tady možná jako knihovnu, co říkáte? No, totiž, co, to není to tak moc. Kde? Ne. No to musí být venku, ty vole, to dáme jako modernější. Maličku dáme jako. A tady je pěkné. Vyfásknem sem. OK. Myslím, že už tak máme jakdy pomaličku všechno. Ještě okno nějak mohli udělat.
Protože tady mám strašně málo okýnek a to blbý právě. Neříkám, že by nás museli někdo koukat, jo, ale říká se vždycky, že radši mít okno, než mít tmu jak v pytli. Tak a tuto koupelnu nevím, co tam ještě necháme na chvíli. Aha, Steven je do práce a Karol je doma. Takže je to dobrý, a to něco. A vidíte, jako tohle, jako že jsme tehdy byli my úplně mladí, něco, tak bylo tehdy super. To se mi tehdy líbilo. To bylo krásné, ale jakože nám zastarnuli, to už je smutný. Ale oni ještě nejsou zamilovaní, což je blbý. Normálně teď. Ale tady nemá nikoho. A víš co, Kaj, ty bys na počítač, nebo co by si potřeboval? Ukaž. Když je dobré, no. Spánek nic, co jste on? Nepryč. Tak nic. Tak co, Kaj, bychom tak mohli dělat, teda Karol. Sportovat nepotřebuješ, nikam nepotřebujeme a mohli bychom se převléct nebo jít na počítač, něco si zahrát, nebo koukat na telku. To chce programy. Tak dáme, já chci na něco koukat, třeba nevím, tohle. Já jsem se napil, já jsem ty přišel, jak kdyby překoukal od kamoša, tím něco ještě s ním dělal, takže jsem to rychle zapl. Aha. Jo, to je vlastně ten pořad o vaření. Jak si tady stěžuje. Tak co, Kaj, nechci něco namalovat třeba? Teda Karol, pojď něco namalovat. Ukaž mi, jak umíš Mickey malovat. Cože? Ty nebudeš? Nebo neumíš? Jo, umí, tak dáme na, jako máme, ale já jsem dal tu stovku, mě by to tak nevadilo. Tak ukaž, co umíš, Karol. Přemýšlím, co mám kreslit. Jo, jo. Super. No maluj, Kaj. Teda Karol, co tam máš? What? Víte, co tam maluje? Jestli to víte, tak to napište, já teda nevím, jak se tam namaluje, teda. Hej, stál se za to koupovat, tak on nestal. Takhle, úplně celá černá barva, ty hoďle. Tak uvidíme. A? Co tam je? Čekaj, to ukážu. Ne, já nechci. Chvilku, ale... To je nějaký... Jaká princezna, nebo co to je? Vidím hra. Jako, vidím tam jaký hra, nějakou asi paní, nebo princeznu, nebo já nevím, co by to mohlo být. Můžu to tady prodat? Čekaj, dílní. A v tom teď přijde bio. No jaká teď Karol šla hrát šachy. A víte, co mi... Jo, ona šla studovat šachy, ona... Lidi, to je ten Titanic! To je ten Titanic! Tak to jsem... Já nevím, jestli je na něho dá nastoupit, ale myslím, že možná i jo. Ne, nedá. Tak to je jenom jezdí prostě obyčejně. Nevadí. A já jsem slyšel, že on se nějak dá tady teda nastavit, ale nevím, jestli je možné. Co by tak ještě mohli udělat? Já bych asi máme velkou zahradu. Ne, to ne.
Máme je asi hodně velkou, koukejte jo. Máme pořád nedoplněná místa, to ještě pak budeme hrát si s tím, prostě to já ani neřeším. Jako to ani teď neřeším takhle, jakože bych jsem musel říct si, že tady něco ještě budeme předělat. A protože se mi napadlo, že kdybychom my tady toto mohli prodat, my jsme z toho mohli udělat nějakou místnost, ale cože? Že bychom trošku... to je tak... Jo, to je ta Mikča! Co jsem tak... Jo, to je ta pěkná mikina, co se mi tak líbila. Jen ona... lidi, vidím dobře? Že ona tak nějak... Tam přibrala, Kaja? Trackeru, že nám nepřibrala? Hej, víte co, dáme jí... ten tak se vrátil už. No čau. Je takové obejmutí. Ježkote, pane. Ona... Jo, takže ji musíme dát na vykoupat hned. A jak přijme tak rychlost pání, ne? No tak běž se mít, sakra. No kdo to potřebuje? Ne, 7 ne. 7 spát. Tak, Karol, tak běž se umít. Pak půjdu i já, ale ty se běž první. Lidi, já jsem vám asi zapomněl říci, že zítra máme stream, jo, takže přijďte se koukat. Jako, já si myslím, že stream zítra bude stát za to. Budou i Miky. To vám už slibuju teď, jo, takže kdo bude chtít, tak přijďte. Hej lidi, ty by začala být tak, já nevím, jestli jak kdyby začali bude... Začali jak bude tady. Nahoře. Pardon, jo, pardon. A co bychom tak ještě mohli dneska udělat? Jo, hodně z vás se ptá, jestli si píšu vlastní... Jak se teď říká, rozpis, jako co si, jako zase, co budu mluvit v dalším díle. Jo lidi, píšu si to, takže kdyby to nevěděl, a dozvěděl se to až teď, tak se ho píšu, jo, vážně, protože, než jsem neuměl mluvit, jo, to umím dobře, to umím hodně dobře, teda, jako neustále na hubě, to vždycky stavím ty k sobě dobře úplně. Co u ní? Adams is... No, tak máme asi jaký problém malý. A to vyřešíme, to není až tak problém. Co to dělá, sakra? Jo. No prostě, vyřívka jo, to se nechám líbit. Já jsem taky chtěl vyřívku domů a to stojí peníze jak něco. Tak co máš se dobře, stavím duxy? No prostě, jedna ruka, druhá ruka. Je, to je fajně. Já jsem taky chtěl takhle opakovat neustále. Ale, oni jsou tak kdyby pomaličku spolu. Oni tady vlastně musí být láska, jinak nemůžou být děti. Jako máme už všechno hotové, kdyby, to je všechny 3, ale pořád nemáme hotové srdíčko, takže ani nemáme začat, co se děje. Asi jaká špatná nálada vypadá. A co ty, Karol? Co jí kutíš? Hej, ale lidi, neříkejte mi, že ona nepřibrala. To mi tady nekecejte, já to vidím, jo, na to těle. Karol, pojď, ty jdeš sportovat na chvilku, jo. A reálná Karol, ty nic, jo, ty nic. Já se pak vypiju. Zase. Tak pojď sportovat. Jdeš? A co ty s tím, tak se ty jdeš taky, nebo co tam kutíš? Kdy vaříš, tak vař. Tak pojď. 1, 2, 3. No to děláš srandu, že to je všechno. Jej lidi, to jsou dneska vážně lidi, to mě baví vážně. Chtěl jsem tomu. Tak ještě Steventek se jde, ty vole, to teda Steventek si to nebylo skoro nic ani. Ty jsi jenom přišel a zase si odešel, ty vole. Co ti si víc dneska neudělají. Toho člověka nezabije. Co je s Karou? Nemáme nic, co to jde. Tak pojď si lehnout. No jdeš. A proč ty vlastně stáváš ten texty?
cože? Já jsem teda dneska, pardon, ty mi spadl jedno sluchátko, ale fajně. Mám ho. Kde ty jsi? Aha, ty děláš potřebu. Jestli lidi musí na bonbon, já tady mám práhnout puse, ale nebojte, nebude to jak by slyšet. Jo, lidi, doporučuji vám koupit tady tyto bonbonky, jsou super. Jo, tady je zavřela, vyjde ČSAD a jako teda jde Lidl tam, ten nový, tak tam si zajděte, tam to je dobré. Jo, prodávají tam i chili beans, to taky. Ježko, to je co si to jedou z tyhle tuxy? Jo, ty mě bavíš. Ne, ty Twix jde půjde vyčistit. Víš? Říkám vyčistit, Steve. A ne odejít takhle. No, to je lepší. Tak. Jakam... Takhle úplně spinka. Co ty, Steve? Co tam zase robíš? Jo, lidi, ještě si uděláme kuchyň. Já teď ještě do chvilku zase zapnu. Kupíme si úplně super lidi kuchyň. Jako pěknou. Úplně tady není to všechno stát, jo, teď ta kuchyň si blíží. Koupíme, jo. Koupíme a uvidíme. Jestli bude nějaká pěkná, vážně, tak koupím hned. Asi jako moderní hodně. 8000, co mi mohlo taky dojít, že to bude tak rád. A tady tohle nebyla myška, vyšlo by se to sem. Já jsem půl. Ne, počkejte. Takhle. Takhle. Jo, hotovo. Je tam. Je to super kuchyň, kde to má dveře? Jo, tady to má dveře, super. OK. Tak. Super. Krása, že? No. Až si dobrla. Teda on si spát, já nevím proč, ale... Je to dneska bomba, do kolika ti to dáme? Dáme to do 40? Co říkáte? Do 19:40? Dáme to tak? Nebo do hodinky? Uvidíme, jo, lidi, uvidíme. Když to bude dobré a bude se vám zase líbit tento díl, tak můžeme udělat další, jo, můžeme udělat i 2 hodin, jak mi ladí. Další, jak to bude. A co jsem zítra chtěl asi dělat možná živém livestreamu, pokud bude večer čas na smínky, tak bych tady chtěl zahrát si a zase, tak bych to chtěl předělat, možná trošku ještě tady ten, ne, tohle bych chtěl dát pryč, tady bychom mohli trochu většit ten byt, jako že bychom tady trošku dali, ještě, jak máme dát, ne, to je sousedů, jako tady bych to ještě trochu od centěk zvětšil, takhle, asi takhle jenom, tady asi potu nějak a dodělat, tady ještě udělal lepší obyvák. Tady by byla teda ještě nějaká jídelna malička, no jídelna tady. A tady bych udělal něco, já nevím co, ale ještě to já vymyslím. Co tam vy děláte? Jo, oni jsou zamilovaní, oni jsou zamilovaní od té doby, co už prostě natáčím snímky. Káma, kterou má dneska jako dobrou náladu asi. Prošu. Jako víte, co mi dá s těmi nejvíce hejt, ale ten obraz lidí, to je cute, to je super. To si tady necháme. A já si asi nemůžu vyzdít, nebo můžu? Kažte? Jo, můžu. Super, tak se to tady necháme, jo. Je super, já se tady nechám, ať máme jako památku. A co vy lidi? Lidi ne, pardon,
Já jsem to vůli. Kde tě máme, Carol? Carol se koupe. Hej, lidi, už zase ten Titanic. Já nevím, jestli si někdo tady vzpomíná. Na del jsem myslím, že 3 nebo 2. Tak tady ten Titanic tam jezdil. Teda to bylo na tablety, myslím, že, ale nevím, jestli to ještě dneska existuje. Myslím, že ještě jo, a to bylo super. A napište mi, jestli chcete videjka s webkamerou nebo bez webkamery. Řekněte, jestli se vám to seká, já tady vidím, že to je 11 fps, což je super. Protože tolik fps se ještě tady nestalo. Jako měli jsme tady i 18, co vím jako u minulého dílu, že tady bylo. Ale dneska se mi nestalo, že bych tady měl 12, takže asi něco trochu se pokazalo, nebo já nevím. No já si myslím, že bychom my příštím díle, co možná uděláme zítra, já nevím. Já přemýšlím, že jako udělám zítra, jako mám naplánovaný livestream, že budu natáčet Minecraft, Steamiky a myslím, že ještě možná Roblox, já nevím. Uvidíme. Ale to všechno až zítra, já to ještě ani mám plán, jako mám to v plánu, já jsem vám to slíbil, že pátek bude let's play, ale ještě musím pořád domyslet, co budeme dělat do Minecraftu, protože ta stromová farma už je skoro dokončena. Přečím, co by se tady dál dělat, ještě mám nějaké plány, ale to je z práce, zase Carol je doma. Ty by si mohla jít sportovat na chvilku, co? Já řekl, že ona nepracuje, ne? Co? Nebo jak kopne, nebo co? Ty máš i dobré práci už. Ne, ty děláš? Jo, aha. Už to chápu, my děláme od 1 do 4. Tak to je slušné, děláme jenom 3 hodiny. Aha. Ne, to jsem nechtěl právě. OK. A co je to vězíčko vlastně? Je to nějaká láska nebo bonus ještě něco? Velká akvárium, síla... Nevím, co to je. Já to nechci radši vidět. Jestli to jsou cheaty, tak to nebudu potřebovat. Já jsem ferový hráč, já nečituju. A to má pěkný barak, to, jako to si vážně nechám líbit, protože koukejte jo. On tady má pár pater, já nevím kolik to má jo, 1, 2 patra a má to úplně obří jo, to musí být nějaký bohač. A koukejte jo, takovou malou zahrádku a 5 mu to má. Tak samé tady jo, tady u sousedu taky pěkné. Má asi děti, koukejte. Jo, koukejte, má tady toto asi, takže asi mají děti. Uvidíme. Já se do toho ani nestarám, že bych jako někde cestoval po svíku, že bych jako prohledával... Tam jdeš. Ne. Jakože prostě, že bych jako někdy šel a cestoval po smíkách po té mapě, to nevím, to ještě nemám plánu, ale myslím, že ani možná bude, možná nebude. Protože vidět jsem dobře, když to mohl hasit, co přijistý. No jo. Co to má? To má asi rádio nebo něco. Tak. Co máme? Kde je Carol? A se dívá někde na televizi. Vidí, jo aha, tady je, to nešlo vidět. Jak můžete mi říct, proč já se nedívám na gauče? No se tady nemáme gauče, ne? To máme? Tam.
Tam jsou dveře? Nebo tam je ještě ne? Ale jsme něco mohli zkusit, počkejte. Zkusím. Kdyby zkusili tohle. Tohle. Ne. To sem. Tady udělali místečko. A to asi nepůjde, i tak to jsem tak aj. A tady bych se dal, počkejte. Kdybychom tu skřínku, nebo co to je vlastně, tady toto. Přehodili sem. Trochu jsme dali sem. To nebudu rád. Ne, to se ještě nechám projít hlavou. Tady nebudu teď předělat takovou. A pak jdu. Jo, tady, ne, stůj. Okay. Víte co, kašlu na to, toho se domluvíme ještě všichni díla nějak, to dohodneme nějak ještě. A tady jsem postavil, potřebuji šupnu sem, myslím, že ne, tady nechám půl. A budu asi předělávat ještě možná. A tady by se vážně hodil gauč do. Jestli, víte co, jdeme koupit gauč, jo. Taky maličký koupíme. A počkejte, tady bychom mohli placnout gauč, co myslíte? Já si myslím, že by to šlo teda. Tak to zkusíme, jo teda. Jdeme, a tady je jenom ložnice, tak to já nechci. Já bych se třeba obýval, nebo něco. Počkejte, my musíme teď někdy, teď něco trochu uvolnit. Tohle, ne! No, to jsem nechtěl právě. Já jsem to ještě jenom posunul. Když to dáme sem, ne, a sem. Semhle. Jak to ještě nejde? Tak. Sníka neposunula. Jim by nešlo. Nemůžeme jít, že to si dám pořád obdobuje tohle. Až teď to potřebuji. To nebudu potřebovat, to musím jít do 9, takhle jsem to líbí. Až ještě špatně to dám. Určitě to se musím utočit. Jak by to mělo jít? Jo. Ale tady málo místa lidi. Jo, takže ono to půjde. A my ještě něco musím přesunout, koukejte jo. Takže tady ještě na chvíličku uděláme... Potom... Chápete to, on ten bude proutný. Ne, tohle bychom přesunuli teď sem. Lidi, já to jenom zkusím, jo, já to neříkám, že to budu dělat, ne. Takhle. Takhle. To docela by se pak mohl dát trochu jinam, no tady toto nechám normálně. To tam nepřekáží. To bych jsem dal tady dopryč na chvilku. Tady bych jsem tam ten gauč teda. Aby oni se vlastně mohli dívat na tu televizi. Do rohu bych jsem tam šupl tohle, někde. Přes lampy, aby jsem to chtěl teda. Už jsme to nechali takhle a pak jakože jsme to možná přesunuli. Uvidíme. OK, já to nechám jo, já už na to nebudu, ještě musím na to budu, teda. Dobré, koukejte. Takže to dáme sem třeba. A OK, už mi to nevadí jo, teď tohle, ten gauč ještě budeme řešit. Může to nám dojít? To nemůže. Jo, může. Nehraje tam lepší program. Tak asi nehraje. Asi mají vypnout tu televizi. Aha, právě nějaké. Co je to? Aha, to se jde zprávy?
to jde? Čili si zatím proměnovat na vlka? Nebo na vlka, pardon. Asi jo. Jako si říkám, že jsem to čekal, že jde normálně, jo, ale jako nevím, jestli by to bylo reálné nové v 50. letech, jako teď je už je další doba, ale co mi spadlo? Tak. Jo, vlastně to je to, na to rybaření, že? Jo, koukejte, tady je vážně ryba. Já si něco mohu upéct, co? Musím jdeš to. Takže já půjdu vařit. Bude mít už level... teď to nejde kolikátý, takže zkouknu tady. Jo, jsem mi level, což je super. Dlužím za něco, nebo nedlužím za něco? Ne, chyba byl boss. A jaká je, musí jít do práce. Můžete mi co tam dělat ten řetízek? Nevím. Jo, kámo, vlastně šel do práce, jsem se tady toho řešil. Tak nevadí. Co ty Steven Taxi? Karo ti odešel do práce před chvilkou. A co ty potřebuješ Steven Taxi? Přijď spát. Ty máš všechno dobré jinak, ale potřebuješ hodně spát. Víš co, nebudeme spát ještě, no bude muset, že jo, zase. Ne, on tam dojde sám, zase jak vím. Ho do té doby nebude, pokud neusne. To by asi neměl usnout. Trochu s tím pohráme si, že on bude spát rychleji. A to jsem si bohatý asi hodně. A pak je to tak se. Tam prostě spinka, že pohoda, nic se neděje. To nevím, co bylo? Proč tápáš? Ty nikam nejdeš. Sakra, že bys spát. Já mám. Vážně dáváš starost. Co to je za chlapa? Chlapec nechá, já se... Co je líbí? Tak. Ještě bych si tohle teda zboural. Asi mi máme úplnou nahoře, že? Čemu bude tohle? To necháme asi... Já tady propojím s tímhle. Jednou to bude místnost, takže... To nějak využijeme do příštího týdne, do příštích simíků. To ještě uvidím, ale co budeme stavit v příštích simíkách. Ale to ještě uvidí se, nevím ani co bychom tak mohli stavět, protože... Jako něco bychom mohli už jako tam koupit nebo postavit a něco, ale... Když oni mohli hodně sportovat... Má hlad, tam jdeš. Nechci. Hej lidi, víte co, já tady toto zruším a jdeme do...
Jo, vlastně on se šel asi najíst, jo. On tady jí pěkně. On tady večeři, to večeři. Kukuřice a myslím, že fila, nějakou roli ten no. Je to ta kukuřice, fila a něco ještě. Nějaká dobu to asi plně. No nic. No budeme pomalečku už končit, protože vlastně už nám, jak kdyby doprchala pár, jako už nám netočíme celkem dlouho. A já si myslím, že jak kdyby to bude pomalečku stačit, takže já si myslím, že tak celkově jsme dneska tak udělali všechno, si myslím. Co jsem chtěl teda a kdyby náhodou ještě zopakuju mou otázku, kdyby náhodou chtěl vyhrát Jelly Beans, tak abyste to mohli vyhrát, tak potřebujete tomu e-mail, Facebook, Twitter, cokoliv, co funguje jako něco, jo. A nebo Skype, to je jedno. Jednou z těch věcí, kterou můžete používat, tak to použijte. A napište mi do komentářů. Takže zopakuju vám otázku, abyste mohli vyhrát Jelly Beans teda. Tam se já, když jsem začal natáčet na YouTube, nebo kdy vůbec vznikl můj YouTube channel, a za druhé, když jsem ukončil svůj kanál, což asi všichni víte, a když jsem zase začal natáčet na svůj kanál. Takže kdo to napíše ještě do zítra před livestreamem, tak může vyhrát ještě Jelly Beans, takže pište a dějte videa. Čím víc budete sdílet, tím více zvětšíte vaše šance. Takže já se sama loučím. Doufám, že jsi díl dnešní užil. 7. díl, dneska takový byl kratší, ale si myslím, že tak bohatě stačilo. Jak říkám, udělali jsme všechno tak, co jsme chtěli, řekl jsem vám o soutěži. A myslím si, že pátek se můžete zítra těšit na další díl na Simíky taky, to večer ale. A můžete se těšit na živý přenos. Takže já se s tebou loučím. Já se s tebou loučím teda a čau zítra, užijte vysílání a čus.